Myslím si, že by společnost měla vědu vnímat jako naprosto klíčový zdroj rozvoje. A pro zemi, jako je ta naše, úplně nejdůležitější. My nemáme velký surovinový zásoby nebo něco podobného, my musíme vyvážet nějakou dovednost aplikovanou. A aby bylo co aplikovat, tak musí být výzkum. Já si myslím, že když zacílíme energii na děti, tak vlastně ze strašně malou energií dokážeme velký změny. A mám s tím i životní zkušenosti s jinýma aktivitama zaměřenýma na mládež. A když jsou takhle ty kluci a holky se dotknou té špičkové vědy, jo, z toho už se špatně utíká. Takže v tomhle tom si myslím, že je to prostě hrozně moc fajn a pokračovat v tom. A těch mládežníků, který o to stojí, tak k tomu přivést víc. Jo. A oni už neutečou.